Já jsem právě tady testosteronem. Kamo. Já jsem z tohohle dílu nabitý testosteronem. Vy jste nějací nahypovaní. Já to tam byl hotové. Tenhle díl měl úplně všechno, co to bylo. To... Co vám je? Kamarádi, zdravím vás, zdravím všechny diváky na YouTube, nebojte, nebudu dneska nikomu skákat do řeči. To chci. Já budu, protože... Hele, kamarádi, první věc bych začal, já jsem na to tak nadrženej, na ten díl. Jakože musím říct, že Pavel pro mě začíná fakt opravdu být jenom sympatický, už úplně odešla taková ta předchozí, že to není úplně ono a je to prostě zábavný chlapec, takže hej. Jsem rád, že ta Jenny ho nezradila. Jo. No dobrý, tak nám řekněte, sexy učitelko a Peťánku, co nás dneska čeká? Hele, pojďme si říct na začátek, že tenhle díl... Sorry. Tenhle díl změnil úplně všechno. Ale že úplně všechno, úplně. Od základů prostě. Jakože já vůbec nevím, kde mám začít, protože prostě... No, hele, musíme to říct nějak po pořadě. Tak počkej, protože já už bych něco říkala, ale... Já se nejdřív zeptám diváku, jo. Pojďme tady hnedka za začátku vykopnout otázku. Jste tým Dušan nebo tým Maťo? Jo. Napište nám do komentářů, jestli tady ten jako největší pík, když se ještě dostaneme, tak co si o tom myslíte. Ale já to potřebuji se prostě dostat ven. Okay. Já jsem tým... Pojďme postupně. Já jsem tým Pavel. Ani Dušky, ani... Jak se jmenuje ten novej? Maťo? On se jmenuje Maťo, ani nevím, jak se jmenuje ten týpek. Jo, Maťo, no. To je ten, co jí nechtěl nalít ten alkohol a pak si ho vybral. To je zajímavý začátek. No. Hele, teď jsem se na to dodíval a musím teda říct, že je to skvělý. Chtěl bych pochválit i lidi, co ten Love Island dělají, Samo Jaško, Kačku a všechny, protože normálně musím říct, to diváci ani neznají, ale fakt musím říct, že se to mega posouvá a je to mega jako... Má to krásný jako dějovou linku, že vlastně se na to díváš a máš pocit, že to jako drží jako v pozornosti. A to je jako, dneska jsem na to díval úplně i bez telefonu, to prostě sleduješ a díváš se na to rád. Takže jako hustý, jako takhle produčně to hustý. A teď jde pomlouvat pořádně, Počkej, já ještě trošku navážu na tebe, protože já jsem po tomhle dílu jim právě hned psala, že je to úplně neskutečný a vím, jaký peklo na té kase, jakoby vlastně, jak to je hrozně náročný jako pro celý ten tým. Takže totálně klobouček, jsou všichni neuvěřitelní, protože tohle jako je to tak. Úplně zabili. Jako, aby se to diváci dokázali představit, tak prostě najednou místo jedné vily máte dvě, takže je všechno dvakrát. Dva štáby, dvakrát tolik lidí, dvakrát tolik kameramanů, dvakrát tolik prostě všeho, takže... No je to strašně náročný a myslím si, že tenhle rok tak to přineslo jako neuvěřitelné věci. Sorry, hlavně abychom se ještě vrátili třeba k tomu, že tam je vlastně kolik, 50 kamer, nebo kolik je v té vila? Přes 60. 60, kámo, je to trošku ikonický číslo. A je to 60. číslo 69. 69 kamer a vem si, že každá kamera natáčí 24 hodin. A to znamená, že máš 69x 24 hodin, který se musí nějak zpracovat do hodinového dílu. Tím chci říct, že ti lidi pak třeba, že si řekne, že je to fajn nebo není, že prostě tam se stane ještě tolik dalších příběhů, které se nedají vůbec zachytit. Mm-hmm. Ale přijde mi letos, že normálně ten Love Island jako fakt divácky strašně super se na to dívá, je to příjemný to sledovat. Ne jak mě na streamě, když někomu skáču do řeči. Je to příjemný sledovat, že na to koukáš a říkáš si úplně jako wow, vlastně je ti u toho hrozně dobře. Takže Samo a všichni, co jste kolem něj, ten tým, moc vám děkuji, že jsme toho mohli být součástí a že jste se to na nás naučili. Je to skvělý. Jo, je to tak. Neuvěřitelně se to pochopilo. Jsou fakt jako, jste boží. No, prostě. Dobrý, a teď si dáme teda do toho 22. dílu, který nás teďka čeká a nemine. Tak začněte, pojďte na to. No hele, tak vykopneme to. Já bych asi přeskočil jakoby tu party na začátku prostě s těma holkama. Jo. Já bych šel rovnou k recaplingu, protože tam se prostě dělo... To nás zajímá. To nás zajímá, přesně tak. Jo. Takže, paní učitelko, pojď na to. Jdeme na to. Musím, první příchod, Tereza. Ne, počkej. Nejdřív klasika, to, co jako asi nikoho moc nepřekvapilo ani nešokovalo, zmínit to musíme,
tak Dano Gáby se spárovali. Spároval se jako první Dano. Ano. A tak se omlouvám. Takže vlastně jo, takže vlastně Gáby přišla, teda Dano si vlastně vybral Gáby, což přesně, jak říkáš. Bylo to jasný. Uvidíme, jak se tady tenhle ten pár bude vyvíjet. Pojďme se dostat k těm hlavním, jakoby. No, ale ještě musím říct. Pardon. Hele, to je jako ty učitelky dneska, ne, to bych teďka odhodl všechny učitelky, ale prosím vás, paní profesorko, jste nějaká zmatená. Druhý bod, ke kterému si myslím, že Vilda určitě má co říct, je to, ano, že divokou kartu dostala dívka jménem Laura. Jdeme dál. Už jsme to tady párkrát zmiňovali, Laura je vlastně nejčerstvější, jako poslední bývalá přítelkyně Vildy, tak Vildíku, jak se ti na tohleto dívá, člověče? Co u toho cítíš? Ale já vlastně nevím, co k tomu mám říct, jakože no nevím, no tak jako zkuste si to představit, že díváte se na svoji bývalku jako v televizi vlastně a je vlastně úplně stejná, jak ji znám já vlastně, takže jako já jsem velmi nadšený z toho, že je taková, jakou znám, je tam moc sympatická, je tam vtipná, je tam prostě dost výrazná v některých částech, takže já mám za ní radost, jsem rád, že si to užívá, ale prostě jako, co na to mám říct, no tak volala mi dokonce nějaká holčina z Novy a chtěla jako vyjádření, co na to mám říct. No. Já jsem naštěstí v tu chvilku měl trénink, takže už jsem jako ani neměl čas se k tomu vyjadřovat, ale já vlastně nevím, co k tomu mám říct, jakože no je to zvláštní pocit, ale hrozně jí to přeju, aby si to užila hlavně. Přeju si je, aby prostě třeba si i někoho našla, jakože víš co, jakože nemusí úplně, ale kdyby nemusí to přehánět, jo, třeba v Hideaway to nemusí přehánět, ale jakože nepotřebuji se na to úplně dívat, jak cinká těma klíčkama a já to, ale všiml jsem si, že asi už dvakrát tam dala nějakou narážku i na mě, takže jakože já s ním mám perfektní vztah, já jsem hrozně rád, že tam je a ten zážitek, co z toho mám já do dneška, bych přál každému, protože vy to znáte, vy jste tam taky asi byli, ne? A vlastně trošičku je vlastně jako mnohem silnější než jakákoliv sobecká reakce, takže já jí to přeju, my jsme se rozešli v dobrým, ona, když odjížděla, tak mi to napsala, že tam jede a všecko, takže jako já jsem to jako tušil. Ale vůbec jsem nevěděl, jak to dopadne, jestli, protože to se strašně často měnilo. Tušil jsem to, že tam jede, ale netušil jsem, že tam nakonec teda fakt odjede, ale musím ji pochválit, je tam moc sympatická. Takže díky tomu se i dostala do Vily, protože kluci hlasovali a shodli se na tom, že tam chtějí jako by Laury. Jo. Takže tak. Ona je fakt malej člověk, ona má 151 cm asi a měl pravdu Pavel, že nemá 50, ale 150. Přešlo se o jednu jedničku. Ale no, je to super, jako jsem rád, že tam je. A zajímá mě, já jsem si teda myslel, že ona tím trošku zamíchá, jakože, že ona je docela jako hezká. Jako. Ale já si myslím, že to ještě přijde, protože ve hře, ke který se dostaneme to, tak to tam jako docela rozdíl, co se týče líbání a podobných věcí. Ale to už předbíháme, pojďme pořádně. Můžeš ještě ty Laury. No pojď. Vy jste Laury taky viděli vlastně, že jo, vy z Laury znáte taky. Ano, a já musím teda říct, že jsem mega ráda, že proběhlo to hlasování těch kluků, že i tak se tam jako dostala, protože si myslím, že tam má svoje místo a jsem hrozně právě zvědavá, jestli jak to jako s ním bude pokračovat, protože za mě taky přesně hrozně jako sympatická a myslím si, že přesně kdyby nebyla, tak s ní ani tak dlouho nejseš, viď? No, byl to jeden z mých nejdelších vztahů. Jsme skoro spolu něco kolem roku, takže jo. Ale chci jenom říct, že tam řekla vtipnou hlášku, že první věc bylo, co si, že už nehledáš holky po barech, nebo co si, tak to říkala vždycky mě. A pak druhá hláška byla, něco na těch ryšavých chlapcích je, takže jestli toto řekla, to mě jako těší, ale že mě srovnává s Pavlem, nevím, nemám názor na to. ale jako super, jako nemám vůbec, jakože jestli si někdo myslí, že teďka budu to, tak určitě ne. Já se tam vracet určitě nebudu, my jedeme na Les Dance Tour, takže já se tam určitě tento týden ještě nevrátím. Pokračujeme. Super. Tento týden. Hele, pojďme k tomu hlavnímu. Návrat jako první Terezy. Musíme tady, hele, Gabča, já to tak mám napsaný, jo? Příchod Tereza, konečně emoce Gaby brečí. Jo. Takže. Mě to normálně dojalo. Takže poprvé, hele, musíme tady, aby... Fakt?
No, prostě je potřeba, hele, jakože fakt, a já vlastně poprvé jsem viděl, jak u Tomáše, tak u té Terezy nějaký projev jako fakt čistý emoce. Že vlastně, když to porovnám s tím návratem Tomáše předtím a teďka vlastně, když to tak to bylo úplně jako nebe a dudy a vůbec se to jako nedá srovnávat a konečně u nich vidíme i nějaký projev prostě tý čistý jako emoce a nehlídanosti. Ale a hodně ten Tomáš to udělal. Hodně ten Tomáš to udělal tím, jak se za ní rozeběhl a úplně jako vítal. Já nevím, on prostě dostal nějaký... To bylo, jak když ten Forest, že jo, se rozběhl tehdy a odpadávali ty kusy od něho, on běžel prostě na té cestě. Já jsem se jenom bál, kdy on se zastaví, jo. Ale řeknu vám tady k tomu jednu věc, že jak byla Kasámor, holky byly pryč, tak ten Tomáš, kterýho já znám a znáte ho vy, prostě konečně to byl ten Tomáš, který ho znám. Však to jsi ty? Kde jsi jo. Já úplně říkal, že to je úplně super kluk vlastně, jak jsem ho znal, prostě super kamarád, jo. Takže jsem byl překvapený, jak to, že jako to je zvláštní, ne? Že najednou tam nemáš tu svoji holku a jsi jakoby jiný, užíváš si život. Hele, ale zase je pravda, že já jsem dneska na vile byl a tahle nálada jako trvá u toho Tomáše. Že je fakt úplně jiný, jakože úplně, já nevím prostě, jestli se konečně teda jako asi dobře vyspal, nebo co se stalo, ale prostě jako fakt jakoby jsem dneska mu říkal, ty vole, hustý. Jakože hustý. No, takže no, tak, hele. Třeba se konečně oholil nebo ostříhal, no akorát to zatím teda na obrazovce není vidět, jenom plavkách, no. Třeba je to tím. No hele, každopádně další, kdo se navrátil a nebylo to jako nic šokujícího, tak návrat Kristy k Trabovi, to jsme jako čekali, že se stane, takže Kristy Trabo a jako jedou prostě dál tam, kde přestali, takže se nic nemění. Ale díle leží sice na sobě, jsou na sobě jak prostě dvě pářící se želvy, ale bohužel cítíme od Kristy, že by chtěla víc, že by chtěla trošku něco to posunout dál a prostě najednou se to zastavuje. A jasný pár, který vlastně byl úplně jakože bez komentáře, jakoby nejvýraznější, největší, nejsilnější ten vztah, tak najednou to nemusí být úplně pravdou, protože jestli se toto bude jakoby cykly dál a nevyřeší se to v dalším díle, tak to je začátek jakože něčeho nepěkného. Takže nevím. Problémy byla tam nějaká zvláštní konverzace, myslím, že to bylo spíš ze strany Traba, že jako něco mu tam chybělo, nějaký pochopení toho, že asi to, pak si to nějak ještě vyříkávali. Ještě se k tomu dostaneme, nicméně pokračujeme v recouplingu, jo. Jedeme dál, ať to nemá tady 3 hodiny, protože tak jako... No počkej, teď přišla další vlastně bomba, že jo. Přišla další bomba, kterou lidi dneska, protože to bylo v traileru, bylo ukázané na dnešní epizodu, že Jenny přichází s Davem. A tak se stalo i v díle. Samozřejmě, hele, taky musím říct, že vlastně reakce toho Pavla, ten Pavel, to je prostě zlaťák. Jakože já úplně jsem si říkal v tu chvíli, tyhle pájo, prostě víš, že jako spousta lidí by to bylo, jako bralo prostě jako zradu a on prostě ten jeho přístup k tomu byl jako, že jim to přeje, že vlastně za to je nešťastný a bylo to na něm hrozně vidět, že mu to líto. Ale zároveň na něm bylo vidět taky jako zlomený vnitřně, že je úplně, že prostě... Ta bolest byla hodně velká, to bylo úplně... Přesně, jak když tomu tlustému dítěti se bereš ten zákusek, na který má chuť. Ten dortík. Tak se cítí. Úplně viděl jsi jako tu bolest, najednou jsi viděl, jak on, kolik on měří, 180, 190 cm ten borec, ne? Vysoký chlap a najednou to byl malý chlapec, který úplně, mu to bylo strašně líto a říkal si, ty vole, on to nechápal, on úplně viděl, já jsem, kdyby se to stalo, protože já jsem to nevěděl vůbec, jsem netušil, že by to mohla být nějaká divoká karta, protože ona asi s tím borcem docela rozuměla, že ta Jenny, takže to jako no jasně, mohlo být dost jako ústý. Takový adept jako na to vlastně. Tak on hodí, on do ní jel, že jo, to bylo jakoby, fakt on si vybral jako cíl a prostě jel jenom na jednu kartu, no. Ale mistr testosteron tam prostě musel zůstat. Pavel je prostě, teda krom toho, že to je Dominika Island, tak je to i Pavel Island. Já chci říct, že po tomhle díle, tak přesně tak, jak tady pořád se snažím jako obhajovat Jenny a jejich pár, po tomhle díle to začíná být můj fakt jako favorite pár prostě. Hrozně se mi líbí spolu. No hele, k tomu příchodu já vám tady pustím takový videjko, jo.
Nejdřív poznámka, jak jsem předtím četl, že Tereza konečně emoce Gáby brečí, tak u Pavla tady mám Pavel Zlaťák, já brečím. No každopádně, hele. Počkej, já to dám slova. Já to dám slova. Takže vy se díváte na telefonu, jo, na Love Island. Jo. Hele, já to chápu naprosto, jakože... já to chápu, že jsi takový dojatí. Já jsem taky dojatý, mě ho bylo hrozně líto, já jsem si říkal, tyjo, Pavlíčku, ne. Však, tyjo, prostě, on konečně dostal tu pusu, víš, úplně z toho byl hotový, jak on říká, konečně tam nebyl red flag, ale prostě bylo to konečně jako posunutý dál. Jo. Jakoby, já bych mu hned napsal prostě Pavlí, dojeď prostě, zajdem na kávičku a prostě pojď. Já musím říct, že mu to jako hrozně přeju, že vlastně jako fakt prostě nevím proč, ale no tak mě to teďka... Kámo, to mě hrozně zajímal tady ten díl, z toho fakt nemůžu. Přestaňte brečet, zmužte se lidičky. Kamarádi, mě napadla jedna věc, kdyby to ten Pavel vyhrál, nebylo by to úplně jako popičí. Kámo, senzace. Kámo, hej. Já bych to milovala. To kdyby se stalo, to by bylo, jakoby, podle mě, normálně historický moment, že by si všichni lidi, co to sledují, pamatovali i roky, co v ten moment dělali. Protože, víš, jak jsou takový ty jako velký události, typu dvojčata a tak, že to je takový šok pro ten vlastně lidský vývoj, obecně jako naší nějaké kultury, že prostě ten Pavel, kdyby to vyhrál, tak to normálně je moment, který by už podle mě nikdo z diváků Love Island nezapomněl. Já bych mu to hrozně přál, kámo, kdyby ten Pavel to vyhrál, protože jakože on upřímně, myslím si, že úplně předtím, když byl někde ve městě nebo tak, úplně nebylo to tak, že by ty holky za ním skákaly jakoby za sebou. A najednou kolem něho je zájem holek a on naprosto v klidu to jako ustojí a vlastně řekne, hele, jak si tu Jenny prostě chci a ježiš, mega prostě. Jakože... Ale já vlastně, ať už to vyhraje nebo ne, prostě já jakoby bych mu přál to, aby prostě, a i ty Jenny bych to vlastně přál. Jo. Vlastně najednou jako to, jako víš, ta její cesta, to s čím jsem tam jako svěřila a jak... Odsouzení ze začátku. Přesně, jak ty lidi vlastně, jako i vlastně nějakým způsobem, včetně nás, prostě my jsme jí to taky nevěřili, že jo, takže prostě teďka, hele, přesně. Možná se to zase jako změní, možná teďka je pravda, že v tomhle tom díle ty emoce jsou tak strašně jako vyhrocený, že jako vlastně vidíš, že najednou všichni jsou jako mnohem víc zamilovaný, mnohem víc prostě smutný, všechno je jako krát dva najednou, jo. Takže možná se to trošku zase jako to opadne a nějak se to zase jako uklidní a třeba se to vyvine nějakým jiným směrem, ale v tuhle tu chvíli, tak prostě to bylo fakt jako neuvěřitelný, no. Mega. Takže... Já bych chtěl ještě vysvětlit divákům jednu věc, že vlastně, milí diváci tohohle skvělého pořadu, kde vlastně jsem více moderátor, jak hostem někdy, ale dneska jsem více hostem. Chci vysvětlit, že Love Island je hustý v tom, že ty emoce se nedají jako přepsat do normálního života. Tady, když máme telefon a prostě denní starosti a ten chod prostě toho života, vůbec se to nedá srovnat. Všichni se mě ptají, jak je možný, že oni tam po jednom dnu prostě vybrekávají a loučí se, kdyby se znali roky. No jo, ale tam prostě máš jediný úkol vlastně s těma lidma trávit čas, zeznamovat se, mít je rád vlastně, to je jako cílem. Ještě jako by tě motivuje tam zůstat a třeba vyhrát. Jo? A normálně ty emoce, ty za ten jeden den jsi schopen s tím člověkem si vytvořit takový pouto, jak s někým za týdny. Prostě. Takže když někdo odchází a oni tam brečí, já tomu naprosto rozumím, protože pamatuju se, jak teď jsme seděli na rekaplingu a někdo šel domů. A i když ten člověk tam byl třeba jako jeden z deseti, že jo, a byl takový, jakože nebyl si s ním furt, tak prostě to bylo líto, protože najednou se probudil a ten jeho hlas tam nebyl. Takže chci jenom to přiblížit, že vlastně si říkají, jestli to nepřehrávají a tak, ale prostě ta Dominika třeba, jaký tam má emoce, k tomu, to máš určitě další point, ne, Dominika? Vlastně. Že vlastně odešel někdo, jako je teďka Dušan, že to byla největší zvrat podle mě do teďka, 22. díl, největší rána prostě najednou, prostě daddy, prostě coming to the home. No jasně. Daddy! Ale... ještě předtím, samozřejmě, než se dostaneme k tý Domče a k Dušanovi, tak se vrátila Emma s Natanem. Mm-hmm.
to bylo takový jako, no. Já vlastně, tam jsem zase jako necítil nic, tam jenom jakoby zvláštní hláška Natana, že jako vítejte u mě doma, tak si říkám, brácho, dobrý, ale nebudem to řešit. To je u nás doma! Jsi u nás doma, kámo, it's my house! My jsme to tam okupovali, ne ty! Vy jste tam chodili nahý po finále a jedli krevety! Já jsem to toto byl bazénu, ne ty. Ne, ale no. Natana až tak neznám, jenom jsem s ním spolu asi měsíc ve vile. No. Takže Natana známe, já ho mám moc rád, samozřejmě znám ho jako tady, přijde mi tady v Česku nebo na Slovensku přijde mi jako lepší, protože on jakmile se dostane před ty kamery, je trošku takovej, nevím jak to nazvat ani moc, jakoby takový machírek. Ale jinak, Natan je super kluk, jako já ho mám moc rád a překvapilo mě teda, mega mě překvapilo, že tam je zpátky, ale je to zvláštní, jakože úplně si říkám, je to vlastně dobrý nebo špatný, nedokážu to jako moc rozeznat, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. Schválně taky, napiš nám do komentářů, co si myslíte o účasti Natana na Love Islandu. Máme tady pár zhrzených holek, který si o tom myslej svý, jeho nějaký bývalky a podobně, ale... Tak to je podobný, já jsem říkala to samý, že jo, my jsme se potkali s Natanem, nevím, teďkom v létě na nějaký akci vlastně na Slovensku a přišel mi vlastně jako úplně normálně a úplně fajn, když jsme se bavili, já to prostě nechápu, já říkala jsem to v posledním dílu, že nechápu tu přeafektovanost zbytečnou prostě, rebrík už ne. Vy to máte jak teda, vlastně ten recoupling, nebo tak, vy jste teďka jako furt spolu, nebo proti sobě, nebo jak vy jste teďka, emoce nahoru, nebo dolů, nevím, váš pár řeším teďka. My? No tady je to vlastně... vtělej úplně. Myslím, že to nebudeme říkat na kamery. Jo, no ne, ale tak ne, máme... ne, chtěl jsem vám říct, že vám to moc sluší. Nevím, máme ještě smlouvu na 2 roky, takže ještě jako je to musíme přetrpět, pak už to končí, no. Tak, mám víš, svatou trpělivost. Vy s Nikol se to měli prostě zkrácenou tu smlouvu jenom na rok, nebo půl roku, nebo... Bylo kratší. Nebo jak... Já nevím, no. Ona to měla na měsíce a já na hodiny. No, hele, to je přesně o tom, jakoby o těch stupínků, že jo. Laura s Martinem to mají na 10 let, jako vítězové mi na 5 a to je to měsíce. No, takže, hele, dobrý, tak to máš dál. Jo, oni tam měli v podmínkách i dítě. Ne, ježišmana, dělám si srandu, nebo že už. Nicméně, pojďme se přesunout k nejdůležitějšímu a zásadnímu bodu nejenom tohohle dílu, ale celkově téhletý sezóny. A to je návrat domy s novým přítelem jménem Maťo, což znamenalo vyřazení Dušana. No, jako vlastně já jsem to trochu čekal, protože na té vile ona hodně tak přemýšlela, ale zároveň vlastně ona si vůbec není jistá, že ona byla jak kdyby sama jakoby zmatená svýma emocema, teď se vrátila. Jako mega šok, vlastně, že šel Dušan domů, to podle mě jakoby do 21. dílu nikdo nečekal a najednou jak se stalo a všichni říkají, ježiš, to jsme čekali, ale nikdo to nečekal, jo, takže ani, jakože já jsem tak jako si říkal, mohlo by se to stát, fakt se to stalo, jenomže Dominika teďka asi začala přemýšlet, že to není ono, že jo, že prostě, hlavně ty jsi vůči těm lidem, co jsou tam s tebou, vypadáš hrozně jako zle, přitom chceš být šťastný, chceš být sám šťastný, rozhodneš se pro něco, odejdeš nebo si vybereš někoho jiného, ale ti lidi, kteří mají rádi i ho, i tebe, tak vlastně se staví, jako, protože to je líto, ne domů, je to prostě silná emoce a všichni jsou takový, že no Dominiko, ale reálně, jakoby, já jí to vůbec nemám za zlý, prostě to tak cítila v ten moment, ten Dušan přece jenom potřeboval zpátky to, do Česka asi, nebo kam to jel, do Bratislavy, nevím, takže... Hele, jako je potřeba říct, že jak říkáš, tam hraje hrozně velkou roli i to okolí, že mohli jsme samozřejmě vidět, že Trabo si do ní hnedka trošku jakoby rejpnul, což ti prostě v tuhle tu chvíli, kdy ty seš jako úplně rozložený, vlastně nevíš, jestli jsi vybral správně, najednou ti to všechno dochází, teď jakoby vidíš toho Dušana, který je z toho smutný, do toho novej týpek ti prostě tam dejchá na záda, a ještě ti tam někdo takhle jako pustí něco takového, tak prostě tě to sundá, že jo? Jsi z toho jako úplně, jako ta Dominika musí být teďka tak psychicky vyčerpaná, že se to jako neumím vůbec představit. No. Ale zároveň,
Zároveň i po tom včerejším dílu, co jsme tady točili s holkama, vlastně s Kerry a s Andy, tak musím jako uznat, že vlastně, co se týče toho Dušana, tak se ho musím trošku zastat, že my jsme to jako, vlastně jsme vždycky jako řešili spíš ty negativní věci, ale nikdy jsme nezmínili třeba to, že on jako fakt musel mít jako extrémní trpělivost s tou Domčou vlastně během toho a že jako... že to já bych jako, to třeba nedal. No, že ani pro něj to jako nebylo lehký a vlastně ve spoustě věcí jsme mu možná jako křivdili v nějakých směrech, takže je potřeba říct Dušanovi, hele, kámo, a jako chápeme, jako čím jsi procházel i ty a že to není prostě jako jednosměrný. Jo. Nicméně... tady jsem chtěla ještě jenom dodat, že ale to je přesně o tom, že čas ukáže a ten Dušan vlastně jako teď ukázal, že víš, že prostě teď se mělo ukázat, jak na tom ty páry jako jsou, jak na tom jsou ti jako jednotlivci. A tady ten Dušan, fakt, že bylo strašně vidět, že to nebylo jenom jako na oko. Na něm bylo fakt vidět, že tu celou vlastně kasu, on si nevšímal žádné té holky. Mohl si vybrat taky koukoliv. A nebo mohl s kýmkoliv flirtovat a ani to nedělal. Takže tady se taky omlouvám Dušanovi, musím se ho v tuhle chvíli jako zastat. Samozřejmě, obrovský drama, že jo, prostě emoce lítali, odchod Dušana, domy neví, co má dělat, všechno se tam mele dohromady. A jakoby do tady té hrozně smutné a vážné situace, tak to teda Gabču extrémně, extrémně rozesmálo. Já jsem to v tu chvíli jakoby přeslech, ale... Já jsem to přetáčel asi třikrát. Domča tam je prostě fakt úplně v největším záchvatu breku a najednou jakoby tam pošle. No, vidět tě tady samotného, tak to mě fakt úplně na hovna. Počkej, a to řekl kdo? To taky nevím. To řekla Domča. A ona to řekla v tu chvíli, kdy to bylo... Jo, vím. Mě to rozjebalo na hovna. A já jsem si myslel, že říká, vidět tě tady samotného, tak mě to hrozně bolelo. Ale ona to říká, to mě úplně rozjebalo na hovna. Ale řekla tu emoci, která je jako pravdivá, že jo? Vlastně. Jo, ale tak tohle prostě jako bylo to fakt vtipný v tuhle chvíli, omlouvám. Ale bylo brutální, že ten Dušan jako ho to taky mrzelo, jako na to, jaký on je chlap, tak je jako fakt jako, víš, taky správný chlap, ještě, že to není žádný ořezávatko, něco jak Peter, tak je to prostě, nebo já, tak je to jako pěkný, že vlastně to ustál a byl takový jako hrozně smutný, že to mrzelo, ale vlastně jenom řekl, moc vám děkuju a prostě vidíme se, až se vidíme. Víš, je jako, to tak, ale jako ono... Víš co, jako co v tuhle situaci? Stoupl, hrozně to bylo sympatický, celý odchod, stalo se to, ale co když se stane, jako v Love Islandu se ustalo, že se někdo vrátí, protože 22. díl skončil tím, že se vrací teda Aisha s Honzou z jedničky, ale Aisha je teďka u mě, takže ta se asi nevrátí. No hele, tady ten vtípek mě pobavil a hele, já nevím, jako myslíte, že by se takhle rychle hnedka vrátil zpátky? Jako takhle. Samozřejmě reakce Domči, která prostě byla přesně takový to jako, že najednou chceš to, co nemůžeš mít, víš? Mm-hmm. Že přesně najednou ona se uvědomila, že... A teďka je to hrozně složitá situace vlastně úplně pro všechny. Vlastně si to, jakoby... Nejjednodušší to má teďka Dušan, protože ten odešel z Vily, ale je to strašně těžký pro Domču a je to zároveň hrozně těžký pro toho Maťa, který jakoby je fakt v pozici hodně nepříjemný, protože takovýhle jako antre do té Vily, kdy najednou ta holka se zhroutí, začne ti jako dávat najevo, že jí vlastně chybí ten Dušan, vezme si ten náramek. Nejhorší pozice, která tam zatím byla. Prostě přijdeš, máš jakoby vyhráno, ale vlastně úplně prohrál. Vlastně celé, jsi tam v té vile, ale dostáváš bídu každou SMS-kou. Ona řekne, vrací se někdo, možná se vrátí Dušan a zas dostaneš bídu. A jsi úplně, jakoby nechtěl bych to zažívat. Je to nepříjemný. Vlastně vyhraješ, ale vlastně to je, když vyhraješ závod, ale ztratíš u toho obě nohy. No, tak asi tak bych se cítil. Už u toho oniče se ten Maťo docela toho zhostil, tak jako... Nevím, jak bych to nazval, ten postoj, ale... Tě, mě by zajímalo, jestli to už řekneš, nebo ne ještě. No docela hustě vlastně tomu Dušanovi úplně na féra tam řekl do očí, jakože, hele kámo, jestli stačili 3 dny na to, aby tvoje holka změnila názor, tak asi prostě nejsi ten pravej, no. To jako, to byla hodně jako... To jsem koukal, ty kráso.
Jako mě by stačily 3 hodiny, že? No, takže to. A potom zároveň taky další překvapivá věc, kterou říkala Gabča, vlastně potom recouplingu bylo to, že Domča s Jeny, který předtím byl jako největší sokyně a nejvíce hejtili, tak Domča má teďka vlastně v Jeny tu jako největší oporu. No je to vlastně jako mega zajímavý switch, protože z začátku vlastně se tam úplně mega hrotili a čekala jsem, že se to bude jako ještě víc stupňovat, protože jsou prostě obě mega výrazný osobnosti a budou se tam tak jako prát o to, kdo teda, jako čí island to teda bude. A teď je to hrozně, a mě se to hrozně líbilo, a bylo to další věc, která mě dojala. Protože mně se hrozně líbilo, že ta Domča, kdyby trošku jako ustoupila, vlastně v tuhle chvíli jako zjistila, že fakt jako ta Jenny jako je svejma nějakýma životníma zkušenostma moudřejší a že je vlastně fajný naslouchat, protože jí prostě třeba poradí nebo pomůže v těch tíživějších situacích. A myslím si, že je i super to, že právě Jenny je taková trošku jako ostrá, že se s tím kolikrát tolik jako neštve, protože si myslím, že na tu Domču to jako rozplatí. To je pravda. No, jako, teda jako neplatilo ani, když jí řekl, ať začne studovat střední školu, to teda jako moc nefungovalo, jako blbá rada od Domčana, ale jako od Jeny ty rady zatím jsou jako docela dobrý. A mě u tý Jeny baví to, vlastně ten vývoj, jak tam přišel jako největší outsider a teď vlastně úplně pookřála, má tam toho Pavla a zároveň i dokáže být oporu těm holkám, no, takže za mě jako zajímavá změna. Mm-hmm. Já ale kámo, Stenek je to furt hustý, promiň, povídej. Nepovídej. Stenek je to furt hustý, že prostě ta Jen je s tím Pavlem, prostě se to podívám před týdnem, je to říkaj úplně crazy prostě. Jo, a já to tady mám přesně jako další bod, víš co, najednou máme další ráno, máme tam jakoby situaci u snídaně a vlastně Jeny s Pavlem jsou ten nejzamilovanější pár na vile. Fakt, kamo, já bych si tak přál, já jsem to už, dneska jsme to zmiňovali, ale kdyby to ten type vyhrál, já ti říkám, že udělám normálně party, jenom s ním a s ní, normálně budu jim hrát celý den jak svatební DJ a budu tam pouštět We are the champions, protože jako to by bylo neuvěřitelné, to kdyby se stalo, já ti říkám, že to by viděl každý v republice, každý. Možná i Maďarsku. Takže jako, hele, já jsem fakt strašně zvědavý, jak se to bude teďka vyvíjet. Protože teďka tam máme vlastně, teďka, prostě ta kasa je úžasná. Jako, ty bys ji nepřežil, takže buď rád, že vědnice nebyla. Jo, to je jako pro to Jak to, že nemyslíš, že bych si někoho vybral, nebo že by mě někdo zradil? No, že by si určitě vybral třeba 4 holky, bys přišel a úplně jako, že jde to? Takhle, můžu všechny? Já už jsem dávno jiný, To si mě by zajímalo, kdo u vás dvou drží doma kasu. U nás? U nás se jedeme všechno na půl. Takže máte kasa amor, jo? Teda kasa, no. kasa na půl. Kasa na půl, přesně tak. Co ne, Gabča. Smál, Gabča, to taky je. Jo, je to tak, Gabča je strong independent woman, chápeš? No. Takže já bych chtěl, aby to vyhrála Gabča. Já ještě k té domě a tomu Dušanovi. Strašně mě bylo líto toho Maťa. Fakt hrozně mě bylo celou dobu líto toho Maťa. Ještě i jak vlastně jako Domča si přesně šla zpátky nasadit ten náramek. Mám trošičku pocit, že je to hodně ovlivněný právě těma poznámkama třeba kluku, který hned odsoudili. Trabo, Dano a myslím si, že jako Domča teďkom dostala strach, jak to jakoby asi může vypadat. Myslím si, že si fakt jakoby na týka se prostě vybrala jako srdcem, nebo tak, jak to jako cítila. Hrozně jako v tomhle věřím, že tam fakt jako nejede žádný taktizování nebo nějakou jako hru. Ale prostě chuděra fakt celá jako úplně zmatená a jsem strašně jako zvědavá, jak se tohle celý, jak prostě z toho vykličkuje ven. Co říkáte obecně na Dana? Co si jako myslíte o Danovi? Protože já vám musím říct jednu věc, já jsem volal s nějakýma účastníkama, co už tam nejsou, protože jsem, jako, že se známe a tak, volal jsem s nima a prostě všichni jsou jako strašně na toho Dana jako negativní, prostě úplně, že Dano je špatný a Dano je takovej a Dano je vypočítavý, protože mi to jako nepřijde osobně, když se na to dívám, tak mi přijde jako sympatiák, jenom prostě někoho hledá, ale už prostě se mi jako víckrát vrátil ten názor, že tyhle Dano to není úplně dobrý. Takže co si o tom myslíte? Já nevím. Jako vidím, já to vidím i v těch komentářích, jo, že i ty lidi ho nějak jako z těch dílů vnímají to. Mně vlastně
Já ho tam vlastně ani moc nevnímám, popravdě. Přesně, já vůbec, jako kdyby tam nebyl nebo byl, tak to bude fungovat dál ta show, co celou dobu, jako víš, bez něj. Přesně, takže já ho jako moc nevnímám, jako vlastně, když se na to dívám, tak mě tam zajímá jako úplně jiný věci, no, takže... Já mám pocit, že je to hodně daný, protože já jsem se tady Dana hodně jakoby zastávala z začátku, teď už jakoby taky si všímám, že je takovej, mně totiž přijde, že u něho je totiž problém ten, že on má jakoby buď, že pro něj existuje buď černá nebo bílá. Mám pocit, že jakoby on prostě není jako otevřený něčemu jakoby víc, že vždycky má hrozně striktní názor na všechno, že buď všechno hned odsoudí, nebo jako naopak, a myslím si, že tohle hodně jako vlastně rozpolcuje ty lidi a dělá to z něj někoho jako, a vlastně nevím, jestli je to dobře nebo špatně, asi je to špatně, jako... Těžko říct, no. Hele, nevíme. Každopádně pojďme ještě do... Můžeme do... říct, že nás Dan prostě nezajímá. Jdeme dál. Kdo to máš dál? Koho ještě tady rozebereme? Počkej, jsme rozebereme. Hele, počkej, já si vezmu poznámky. No, hele, já myslím, že Dušan, Domy, Maťo a všechno podobný, jako... Uvidíme, jak to jako dopadne, jaký bude vývoj prostě. Řekla bych tomu poslední věc. Tohle bylo fakt ohniště, který by ocenil i Jan Hus. No ne, to jsem úplně jako... jestli to není trošku nevhodný, jako tady to jsem... To byla poznámka, že já úplně... To je hodně černý humor. To řekl ten, že? To řekl Vašek. Vašek, že jo. No, radši bych na to už moc neupozornil. Ale já jsem to právě přesně chtěla říct. Jo, mi to líbilo. Já mám... Dobrý, pokračujem dál. Super, jsem rád, že tady to video pravděpodobně dostane nějaký ban nebo něco. Nicméně. Takže musí být na Hero Hero. No, na Hero Hero jsou všechny díly, jo. Takže jestli teďka už se vám přihrálo 18 reklam a už chcete rozkopat ten počítač, tak si zaplaťte Hero Hero, je to levnější než YouTube Premium a budete to mít bez reklam. To byla taková komerční přestávka. A teď se přesuneme k poslední věci, která vlastně v dnešním díle byla, a to byla hra. Já nejdřív musím jako zase věc, kterou jsem... To byl moment, kdy já jsem chtěl jakoby rozkopat ten počítač. Tak to bylo ve chvíli, když Nathan četl zprávu. To jsem měl jako těžký flashbacky a mám tady poznámku. Já taky. Flashback. Úplně. Jo, já tady mám. Hele, 7. bod. Nathan čtení zprávy, pomlčka flashback, pomlčka chci se poblít. Protože, kámo, to je úplně poblít. A já hashtag chci poblít jeho. No. Pojďme se podívat k ohništi. Rebrík. Bude to horuce, rebrík. To vy diváci nemůžete vůbec chápat, jo? Nás se to dotýkalo, protože jsme tam měli jakoby ještě lehký beef s tou Tess, on se jí zastával a tak dále, pak jsme to vlastně celý vyhráli, jo, ale vlastně jako máme ho rádi, jen co zhodnotíme, že je to zbytečný, naprosto zbytečný, úplně si pamatuju, jak teďka stojí u toho lehátka tam a říká to přesně takhle, nevím, no, přijde mi asi lepší, když to přečte jako člověk a ne jako, že potřebuje ukázat, že to jako je nějak vtipný, no, tak asi no, tak. Nicméně hra tak byla už taková Lafayette klasika, prostě, že jo, takový jako kiss Mary a kill s Dortem. Tady já jsem chtěl jenom jako říct zase divákům, jaká tato hra je, protože ta šlehačka tak neskutečně smrdí. Nejde ale to vůbec... pálí do očí, vole. A prostě ještě ty si to nemůžeš utřít, protože když se začneš utírat, tak to máš ještě víc, prostě úplně katastrofa. Jo, jo, a nezapomenu nikdy v životě na moment, jak Gabča Gašpárová to takhle držela a chtěla to někomu, řeknu, mrnou do ksichtu a prostě co udělala, hodila to 15 metrů, vole, na ledničku dozadu. Protože dneska ta šlehačka byla takto, že jo, a my jsme to měli proti té kuchyňce. Ale počkej. To se to ještě vyhla. Ale na to ale se nikdy nepodíváte, protože naše série je zvojově vymazaná. No počkej, jo. No hele. Ale musím říct, že nová Gáby mě pomstila, protože ten, komu se mi to nepovedlo hodit do obličeje, byl právě Nathan. Takže Gáby mě pomstila, zachránila mi pověst. No, ale počkej. Vilda teďka tady zmínil něco, za co bych rád teďka držel aspoň 10 vteřin ticha. No to jo, no.
Počkej, ty nevím vůbec za co. Tak jo, ještě budu držme. Naše série, dámy a pánové, už není na Vojo. Není. Aha, hele, jako já upřímně za toho tak špatný nejsem, jo. Byli jsme, ale prostě upadli jsme z toho mění. Přesně. Prostě kdo to neviděl, nebo to nezažil, už teda to takhle, nevím. Kdo to viděl a kdo to zažil, tak nikdy nezapomene. Kdo to neviděl, tak už to nikdy neuvidí. Ale nejhorší je, že teďka spousta věcí, co třeba jako, víš, jak tam je ten Nathan a vracíme se, říká, mě teďka psala Tess. Jo. Mně přišlo třeba 12 prostě hlasových zpráv na 20 minut povídání, prostě jakože, a tady se otevřely úplně šílený brány, jakože. Jo, no, to mě zajímá, ale to asi, to mě zajímá, ale to napřed probereme spolu a pak to probereme v následujícím díle. Jo, jo, jo. Já se musím na tohle asi připravit nějaké reakce. No, hele, a ještě. Pak jako normálně testy napsala, test prvního dílu, možná jste neviděli první díly na naší série, legendární, ale počkej, testy normálně napsala jako hlasovky, jako o čem? Jako kámo, 12 hlasů. Kámo, po třech letech vlastně absolutního ignorování, kdy my jsme jako neměli vůbec žádný to, jak z ničeho nic. A vlastně jí, jako ten prvotní důvod byl jako to, že má... Kámo, já ti to řeknu pak. Jo. Nebo a takhle. To mě zajímá. To mě zajímá. Já ji nechci tady jakoby teďka nějak špinit nebo to, prostě jakože nejdřív si to musím vykomunikovat s ní a pak to teoreticky třeba se k nám přidá a řekne nám, co má na srdci, jo, takže takhle bych to takhle. Ale bych to vzpomínat teďka... něco, co se stalo před 3 rokama, je už zbytečné, Nikol. No. Tak pokračujeme dál. Dobrý, vyřešená reakce, na kterou čekají všichni 3 roky a no, můžeme no. pokračovat dál. No takže jenom pro diváky prostě šlehačka je největší zlo, prostě nejde to vůbec umýt, smrdí to pak ještě 3 dny, prostě je to takový fakt jako divný smrad. Přesně jsem chtěla říct, že jakmile jsem tuhle hru viděla, tak jsem mi fakt jako opět prostě úplně jsem si vzpomenala na ten smrad prostě, i no. po umytí jsme to drhli, no nechutný. No. Každopádně během této hry, tak král výkusů dostal svého slova a Dano prostě zase to. Mám tady takovou poznámku, jako Laura 2x výkus s Davem, ale tak k tomu už bych se nevracel, že jo, to necháme být, ale ještě... Všiml jsem si toho taky, v klidu. Ale ještě jak jsme řešili, kdo, ještě někdo v naší sérii, tak tím dortem, myslím, že tý Mirce, a nevím, už to byl, tak někou málem urval no, hlavu. Nathan. To byl Nathan. No, Nathan Mirce přece, jaký dal úplně takový. A to letos nebylo, to je pravda, ale to letos jsem si úplně jako říkal, že vlastně všichni byli hrozně miloučící, že všichni to tak vzali, jenom... Jako vlastně celkově, když porovnám, v jaký náladě se tato hra nesla u nás a to, jak jsme to vnímali, nebo jak jsem to vnímal třeba já dneska. Opačně. Tak, jo, úplně mega friendly, oni fakt vypadali jako hrozně... jako taky, že tam vůbec nebylo v tom žádná zášť, vůbec žádný jako to. A nevím, jestli to takhle u nás bylo. Ale tak protože u nás to bylo po těch vypjatých momentech, kdy jsme se tam všichni hádali, že jo. No. To je logický. No. Ale hlavně nás překvapilo, že my jsme si vlastně ty svoje holky všechny brali. My jsme si jakoby je žádali o ruku, že? A oni se líbali jenom v tom, jakože, já nevím, jakože můžeš se líbat v podstatě s dekým, že jo. Po cestě na tramvaj postíneš. Ale někoho si vzít, to teda jako nestihneš jen tak. To chce jako přípravu. Tak jestli jsou všichni na tom podobně jak Pavel, tak chápu, že jo. Moc hajdový tam letos ještě nebylo. Mně se líbilo, ale to je prostě zase krásný, ten Pavel prostě z jedné pusy dokáže prostě žít ještě 3 díly, že to je prostě jako... Jo. Je to prostě chlapák, no. No a musím říct, že teda jakoby Emně se pořád jako dost zapalují Lejka po Danovi. Myslím si, že ta by s ním šla nahned do Hideaway. No, tam je jako, tam mně přijde, já vlastně, my jsme to jako trošku přešli, jo, ale mně vlastně ta Emma s tím Nathanem, tak mně přijde, že tam jako vůbec nic není. Jako já vlastně nechápu, proč ona se ho vybrala, tyjo. Asi... To už bych jako víc mě přišlo, že si rozuměla s tím Michalem, s takovým tím... Tak ona to říkala na tom lehátku s tím Danem, že
že tam asi jako mi nic moc není, ale že si ho, nebo že jí nikdo tam tolik jako nezaujal, ale že si toho Natana vybrala jakoby pro celou tu skupinu, že se jakoby hodí do kolektivu. Myslím si, že v momentě, kdy Natan začal číst zprávu, tak si to rozmyslela, ale uvidíme, no. Tak třeba si ještě vybere Dominiku, no. Je tam ta šance, že vlastně by mohl začít po té Domče trochu víc, že ho zase i požádal o ruku a tak dále, takže určitě to není jako dobrý jako ze vztahu s tou, ona se jmenuje Emma nebo Emily nebo jak? Emma, no. S Emou to určitě nemá šanci, ale tak jako mohlo by tam někoho jiného, že jo, zapůsobit. Ale jako to je pravda, no, to je pravda. Jako pokud třeba Laury. Pokud se stane, ty vole. Nebo ne, třeba. No, takhle, tak on celou dobu jako ale jeví zájem o Domču, že? Takže jestli by se teďka ještě do toho, kámo, tak to by ta Dominika se z toho úplně sesype, jestli do ní začne teďka ještě valit ten Natan. Ty krás, tak to jí jako nezávidím. Jo, ale víte, na co jsme zapomněli? Všimli jste si, jak když přicházel Natan s Emou, jak Dano totálně probodával pohledem Natana. Úplně jako, že to já jsem si úplně říkala, co se mu honí hlavou, jako, že vlastně, já nevím, jestli se mu nějak vybavuje zase první série s ním, nebo já nevím. On nebyl s Laurou, ne, Natan? Ne? Proč provodával to? Já nevím. Jak bych se tak díval třeba na mě, kdybych tam přišel? Já jsem z jeho Laury byl 4 dny, takže prostě mě by úplně neustál. No, hele, každopádně už tady se blížíme k hodině, tak pojďme to asi dneska ukončit, protože myslím si, že to bylo... Otázka, která visí ve vzduchu, je, kdo přichází do vily, protože napsala hashtag byl někdo, kdo už ve vile byl, nebo jak to bylo, někdo starý známý, nebo něco takového tam bylo. Máma se vrací, ano, starý známý, takže kdo to je, mě jako nenapadá nikdo, mě napadá jedině Dušan, to mi přijde brzo. A jinak jako fakt nevím, takže... Hele, ať typujou lidi, kteří se typujte na nás koukají, typujte, pište do komentářů, kdo si myslíte, že se vrátí do vily zpátky. Protože já taky mě vůbec nenapadá. Že tenhle stream je přetočený a že už dávno můžu být na Kanárech. To je ono, to by, ale byl by hustý efekt, kdyby si teďka jenom z tohohle tvýho okýnka vlastně vylez sem a to by bylo překvápko. To bylo překvap. Akorát bych se musel oholit, protože vypadám starší jak Dušan, takže, takže tak. No, ne, hele, zakončil bych to tak, že po dnešním díle, díl plný velkých změn a Dušan hodně vlastně, jako si myslím, že v očích všech si zachoval nějakou důstojnost a vyřešil to prostě tak, jak by dospělý člověk to řešit měl, s grácí, a uvidíme, co přinesou další díly, no. Jako, myslím si, že tenhle týden bude... Díky moc, zanechte nám krásný komentář, jsem rád, že jsem tam měl dnešní hosty Petra Gabču a ano. Opět se vidíme u mého podcastu Double Date, kde si budu pozvat další zajímavé tváře, které vy třeba vůbec sami nečekáte, tak nám zanechte nějaký hezký komentář, dejte like, začněte nás sledovat a když budete mít náladu, připojte se na Hero Hero. Pítře, Gabče, můžete se odpojit. Děkujeme. Mějte se krásně a dobrou noc. Bylo nám, děkujeme za pozvání, Vildo, měj se hezky. Ahoj. A pošli mi ty hlasovky z toho testu.